Čau, tak akorát je ráno, ještě jak vidíte je hodně brzo ráno, protože je dost zataženo. Každopádně, jdu si dát snídani, jdu si dát takový ranní chill, ještě si dodělám nějaký videa a potom směr letiště a pak letíme do Polska, takže dneska letím vlastně na fotbalový turnaj. Je to vlastně můj první fotbalový turnaj v zahraničí, takže se na to mega těším. No a zároveň je dost velká šance, že tam potkám buď F2 a nebo nějaký fotbalisty, jo, jestli tam bude Pogba, Dybala. Uvidíme, prostě je to akce Adidasu, tak se zdravej. Čus, ty vole, tak jsem připravený jakož na odlet do Polska. No, akorát jsem nevychytal jednu takovou trošku důležitou věc. A letíme zítra. OK, tak zase teďka zpátky domů. No, prostě pojedu zítra, takže vidíme se zase zítra. Čus. What the fuck, kámo? Ahoj, vítáme vás v Polsku. Si ukážeme Polsko. Jo. Takovýhle náš výhled, tamhle máme Empire State Building. Tady kdyby někdo chtěl vidět megapanice a megapičuse, co dám o sebe pojít. Patino, si můj Instagram, followuj mě, kámo, máš to v dole popisku. Mě taky followuj, já teda nemám nikde účet, ale followuj mě. A tohle bude takový kratší vlog, jo, bude mít přibližně, já nevím, 6 až 8 hodin. Zatím čekáme na naše kamarády, kteří zbudí našeho dalšího kamaráda Vaňouse, jo. Ahoj, čau. Máme 2 megapičusy, vítejte ve vlogu. Ahoj, čau. Ahoj, ahoj. Chtěl bych jenom říct, že jsou lidi, co chlastají a lidi, co šlapou do hoven. A tamhle to je šlapač do hoven. A když určitě pak šlapnu do toho hovna a ty se ráno zbudíš. Tady to je náš kamarád Jirka, jo. Já jsem Praže oficiál, říkám, zatím máme 2 minuty, bude tam málo reklam zatím, ale říkám, tenhle vlog bude tak 8 hodin a ty reklamy tam budou. Takže mi to tam nějak nadspem. Co nám k tomu řekneš ještě? Hele, já to nechám na tobě právě. Jo? Já k tomu řeknu jednu věc. Doufám, že mají dobrý čištice i čištiče koberce. Koukneme se na Johnnyho speciální boty. Jo. Tyhle jsi teda zdědil po bráchovi, protože svoje takzvané poslal do prdele, jak se říká. Ale v té prdeli bylo spousta hoven. Jeho boty šly takzvaný hoven. A Rven. Co nám povíš ty o večeru, panici? jaký máš pocit? Byl výborný, kámo. Čus, hele, první den máme za sebou a teďka nás čeká turnaj, takže jdu si vzít tašku, jdeme si vzít věci a už se uvidíme přímo na turnaj.
Čes, máme. Prážo, bojuji za Juventus. Ale jdeme teďka hrát FIFU proti mistrům z F2, takže doufám, že porazíme, no. We are from Czech Republic, so you can say ahoj. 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 Wow, wow, wow. Přesně tohle jsou momenty, o kterých mluvím, když říkám, že si můžeš splnit nějaký prostě své sny. A F2 jsou největší fotbaloví youtubeři na světě. Na YouTube mají víc než 9 milionů odběratelů, na Instagramu dalších 6 mega. Neskutečný čísla a navíc dělají jenom fotbal. To znamená, nedělají žádný virální videa nebo jo, prostě nějaký mainstream, ale čistě jenom fotbal. A pro mě osobně jsou oba dva neskutečná inspirace. A i když jsem čekal, že je tam potkám, tak to byl pro mě trochu šok, když jsem je viděl poprvé naživo. Nebudu tady brečet, to si nechám na jindy, ale právě oni mě inspirovali k natáčení fotbalových challenge na hřišti, takže byl to pro mě prostě velký den, nebudu tady lhát, že ne. A to, že jsem si proti ním mohl zahrát FIFU, byla pro mě doslova podsta. Jakýkoliv ego tady musí jít stranou, protože prostě zahrát si proti takým osobnostem pro mě něco znamenalo. Jo, s Johnem jsme porazili, bylo to hned už o poločas 5-0, ale tady to není vůbec o výsledku, nejdu tady machrovat, kolik jsme je zničili a tak, ale vůbec není o výsledku, je to spíš o tom, že jsme si s nima mohli reálně zahrát a pro mě to byla prostě velká věc. Jeza potom o poločas musel jít hrát fotbal, takže jsme zápas nedohráli, ale o to ve finále vůbec nejde. Jo, kdybych si mohl vybrat totiž jedný youtuber, který bych chtěl potkat a zahrát si proti ním FIFU, jsou to právě oni dva, takže pro mě to byl napůl splněný sen. No a napůl říkám kvůli tomu, že bych si s nima rád zahrál přímo na hřišti. Jak můžete vidět i na fotce, tak byl je zraněný, takže nemohl hrát klasický turnaj, což jsem využil a když hrál Jeza zápas, tak jsem s ním trochu pokecal a ptal jsem se, jestli je možný nějakým způsobem s ním natočit football challenge. Popravdě jsem si myslel, že tak 1%, že by se to povedlo, ale nebudu to tady protahovat. Řekl mi, že je to možný. Čím samozřejmě mi úplně rozzářil oči, ale dodal, že je to časově hodně složitý, což je mi úplně jasný, prostě s nima chce natáčet úplně každý, co si bude povídat. Každopádně dal mi kontakt na jejich manažera, abych si s ním domluvil termín a případné podmínky, takže uvidíme, třeba to do léta stihneme. Asi se ptáte, jaký jsme skončili my, tak za Česko jsme měli reprezentovat dva týmy. Tým, ve kterém jsem byl já, skončil ve skupině na třetím místě, ze 4 zápasů jsme 2 vyhráli, 1 prohráli na penalty a 1 prohráli v základní hrací době. To znamenalo, že jsme do semifinále těsně nepostoupili. Tým, ve kterém byl Johnny, vyhrál ve skupině 2 zápasy a další 2 prohrál, takže měli o bod méně než my a bohužel ze skupiny taky nepostoupili. No a hned po turnaji jsme vyrazili na zápas místní Legie Varšava.
We'll be right back.